a vítejte u dalšího videa. Dnes vám ukážu, jak vypadají tady pokoj. Přijdeme do našeho pokoje. Nemůžu to bohužel pro vás zrychlit, ale můžu vám ukázat tuhletu kartu. Já jsem mi dostala píličku. Dobrý den. Ten pán mi nerozuměl, ale to je kartička od naší kauty, takže vám ukážu moji kautu. Tudy. A jsem Hans. Takhle vypadají. Je to podobné jako Titanic. Ale není to Titanic, to se nebojte. Za chvíli už tam budeme. Nebo že by to bylo špatné dveře. Jo. Tamhle to jsou naše. Ne, tady. A teď koukej. Je to velmi těžko. Máme tady malinko brajgl, ale když tady, no prostě takhle vypadá moje postel. Ještě vám ji ukážu, jak byla ostlaná, než jsme přišli. Jenom chvilinu. No cool. Takhle vypadala ustlaná postel. Tam karta, plus tady to okýnko, co ostatní neměl, ale my ho tady máme. Jsme rovnou pod tím kapitánem. Máme kajutu a máme tady úplně krásný obraz. Úplně krásný. Já bych vám řekla. A takhle vypadá celá kajuta. Řekla, že ty možná vypadá jinak, ale podle mě jsou stejné. Teď vám ukážu koupelnu. Takhle vypadá sprchovací kout. Plus všechno, co potřebujeme. Mají tady i jiný záchody, což je malinko blbý. A zrcadlo jsem vám zapomněla ukázat. Tak. A já už musím bohužel z kajuty pryč. Ale nebojte, video ještě nekončí. To se nebojte. Zatracený dveře. No a teď je to zamčený. A kudy. Pardon, já se v tom musím nejdřív organizovat. No nic, pardon, toto obrovské světlo. Pardon, chviličku vám tam dám tomu, teda červené, a vám. Ne, dělám si srandu. Úplně stejný obraz, jako máme v kajuta. A takhle vypadá to jeho dveře. Samozřejmě, to je mnohem hezčí. Zevnitř je luxus. No, ale vám ještě nechám na potom. teď
ještě ukážu pár. Pardon, šel tady pán, tak jsem nemohla mluvit. Nevím, jestli mluví česky nebo německy nebo rusky. Jak to... Jo, tady. A tady jsou ručníky. Zákaz nevstupovat. Další úplně stejné kajuty, jako mají jináč. A tady je vchod ven. Super. Yeah. Jak můžete vidět, tady je široko dál. Ale to vám ukážu v příštím videu. Což je... už nevím, jaký si díl, ale vy to určitě. No, odpadkový koč vás moc nezajímá. Ale vzadu je, ale tady je to mnohem hezčí. Může už jsem to ale teď vám ukážu, jak být supernej člověk a užít si to. Že jsem sebe netočil moc dobře. No to přece já... No nic. Tady je lavička a já vám ukážu, jak to vypadá, když si sednu. No západ slunce. Nádherný západ slunce. Podívejte na ten mrak, ten je úplně... A tady jsou všude kamiony, protože chcou tady na další loď. A nevím, jestli to uvidíte, ale v tamhle dálce je racek, který nejde moc vidět. Mně se to moc nepodařilo zařídit, ale zkusím ho natočit. No nic, tak vám ukážu nádherné. Tohle je malinko hlučné, takže musím si mluvit trošku nahlas, abyste mě vůbec slyšeli. A tady je úplně stejný. Zapomněla jsem... Podívejte. Nevím, jestli jsem ho stihla natočit. Ale tady je přesně kruh pro záchranáře, aby mohli ostatní dát ven, aby netopili se v tom moři. Zelené moře. A tady je hezké, moc krásné. No a podívejte, pořád tady jsou větrné elektrárny. Furt. Pořád. Ráda bych vám to ukazovala, ale tady se nesmí. Dá se taky nesmí. Tam je řetěz. Takže musím vám ukázat všechno ostatní. Pojďte. Tady jsou třeba ty kamiony, které jsem vám už ukazovala. Ale jenom tak pro jistotu. A tady ještě... Podívejte, tohle je nevyplat stran. A tady